Nejnepříjemnější pravda nespočívá v tom, že vám bylo ublíženo, ale v tom, že vás přinutili uvěřit, že jste si to zasloužili. A to nejznepokojivější není samotná škoda, nýbrž ozvěna, která po sobě zanechala uvnitř vás. Ten tichý hlas, který stále naznačuje, že možná jste byli problémem vy sami. Ale zde je pravda, ta, kterou vám nikdo neřekl ve chvíli, kdy jste ji nejvíce potřebovali. Někde venku začíná jiná osoba tonout pod tíhou viny, kterou již nedokáže skrýt. A právě zde se situace stává nebezpečnou, protože zatímco jste pochybovali o vlastní hodnotě, tato osoba budovala příběh, ve kterém jste vy byli chybou. Ne proto, že by to byla pravda, ale jako způsob vlastní emocionální ochrany. Lidská mysl jen těžko snáší tíhu viny. Freud to věděl, nazval to represí, elegantním, avšak hluboce destruktivním mechanismem. Když někdo nedokáže přijmout způsobenou škodu, nečelí jí, ale pohřbí ji. A to, co je pohřbeno, nezmizí. Začíná se rozkládat. A když se něco rozkládá v podvědomí, začíná prosakovat v podobě zneklidňujících gest, prodloužených mlčení, v nocích, kdy spánek přestává být možný. Většina lidí to však nevidí, protože jsou příliš zaneprázdnění obvinováním sebe samých. A přesně tam jste se ocitli i vy. Pokud jste kdy cítili tuto tíhu, napište níže do komentářů slovo zrcadlo. Nebyla to náhoda, byl to psychologický přesun, přenesení viny. Přinutili vás nést něco, co vám nikdy nepatřilo, a vy jste to udělali, protože jste chtěli pochopit, chtěli napravit, chtěli milovat. Ale nyní přichází znepokojivá část. Zatímco jste se analyzovali, ta druhá osoba se vyhýbala pohledu do vlastního nitra. Zatímco jste hledali odpovědi, ona konstruovala výmluvy. A to nejtemnější ze všeho je, že je začala vymýšlet. Podvědomí má děsivou schopnost, dokáže přepsat skutečnost, pokud to zabrání okamžité bolesti. Cena však vždy přijde a nyní přichází, protože vina nezmizí, proměňuje se, mění se v úzkost, v podrážděnost, v neustálý pocit neklidu, který nelze vysvětlit. A právě zde se vše začíná rozpadat, protože vnitřní lež již nelze udržet, aniž by se uvnitř něco nezlomilo. A zde jste vy, stále zpochybňující sami sebe, stále přehodnocující každé slovo, které jste řekli, stále se ptající, zda jste byli příliš nebo nedostatečně. Ale to, co jste neviděli, co vám nikdo neukázal, je toto. Nebyli jste problémem, byli jste zrcadlem. A to je to, co nejvíce bolí. Protože když někdo spatří odraz vlastního stínu, udělá cokoliv, aby zrcadlo rozbil. I kdyby to znamenalo rozbit vás. A právě zde se příběh zkroutí, protože zatímco jste se snažili dát sebe dohromady, ta druhá osoba začala pociťovat něco, co nedokáže ovládnout. Tlak, narůstající nepohodu, neviditelnou tíhu, která se hromadí v jejím nitru pokaždé, když si vzpomene, i když se o to snaží. Ale zde je to, co opravdu nechce přiznat. Na nějaké hluboké úrovni to ví. Ví vše. Ví, co udělala. Ví, jak vás to zasáhlo. Ví, že překročila hranici, za níž není návratu. A přesto stále utíká. Protože čelit pravdě by znamenalo zničit obraz, který má sama o sobě, a to je děsivější, než ztratit vás. Ale něco se mění, a to je ten moment, který většina lidí nikdy nepředvídá. Represe není nekonečná. Podvědomí není tichý hřbitov, je to sopka. A když se začne chvět, žádná kontrola není možná. Začínají se objevovat drobné trhliny, vzpomínky se vracejí bez pozvání. Vaše slova nyní rezonují s jiným významem. Okamžiky, které dříve ospravedlňovala, nyní odsuzují. A to je počátek vnitřního kolapsu. Mezitím stále nesete otázky, které vám nenáleží. Stále se snažíte pochopit logiku, která nikdy nebyla upřímná. Stále hledáte uzavření v mysli, která umí jen utíkat. Ale nyní přichází část, která znepokojuje. Pokud jste nebyli problémem, pak vše, čemu jste věřili o sobě v průběhu toho období, se hroutí. A to bolí. Bolí více než jakékoliv odmítnutí, protože to znamená, že jste trpěli zbytečně, že jste se zpochybňovali bez důvodu, že jste se zmenšovali, abyste zapadli do příběhu, který nebyl váš. A právě v tomto okamžiku začíná něco uvnitř vás probouzet.
podezření, jiná nepohoda, pocit, že možná bylo vše naopak. Ale pozor, protože přijmout to mění vše. Mění, jak se vnímáte, mění, jak vzpomínáte, mění, jak interpretujete každé gesto, každé mlčení, každou nepřítomnost. A to nejznepokojivější, mění, kým si myslíte, že tato osoba skutečně je. Protože již to není někdo zmetený, je to někdo, kdo se rozhodl nevidět. A to má následky, ale ještě nejste připraveni je zcela spatřit, protože to, co přichází, není jen pochopení, je to konfrontace. A když tato pravda zcela vypluje na povrch, nic uvnitř vás nebude moci být nadále přehlíženo. To nejznepokojivější není, že vás tato osoba zklamala, je to, že tak učinila, zatímco se přesvědčovala, že má důvody. A to mění vše, protože to nebyla emocionální nehoda. Bylo to vědomé zkreslení, udržované nevědomým mechanismem. Ale zde je pravda. Mysl nelže proto, aby primárně podváděla ostatní. Lže, aby chránila sebe samu. A právě zde se situace stává nebezpečnou, protože když se někdo příliš chrání před vinou, začíná ospravedlňovat neospravedlnitelné. Začíná to drobnými přeinterpretacemi. Nebylo to tak vážné. Nebylo to tak důležité. Taky se byl zodpovědný. A aniž by si to uvědomila, přepisuje příběh tak, aby se sama stala obětí. Ale podvědomí není tak naivní, jak se zdá. Freud varoval, že potlačené se vždy vrátí. Ne jako jasná vzpomínka, ale jako symptom. A přesně to se nyní děje, protože tato osoba již nedokáže udržet svůj narativ, aniž by se v ní něco nezačalo trhat. A to nejznepokojivější je, že nerozumí proč. Začíná pociťovat podráždění bez příčiny, stává se netrpělivou v malichernostech, odpojuje se emocionálně i od těch, na nichž jí záleží. Ale většina to nevidí. Zaměňuje symptom za příčinu. Věří, že problémem je přítomnost. Ve skutečnosti jde o minulost, které nečelila. A stále se vynořujete v tomto vnitřním systému, i když se vás snaží vymazat. Ne jako romantická vzpomínka, ne jako nostalgie, ale jako přetrvávající nepohoda, kterou nedokáže pojmenovat. Ale nyní přichází znepokojivé zjištění. Čím více se to snaží ignorovat, tím silnější to narůstá. Protože podvědomí nevyjednává, nepřijímá výmluvy, neuklidňuje se racionalizacemi, vyžaduje integraci nebo vytváří chaos. A právě teď se tento chaos začíná filtrovat ven. Drobné okamžiky, kdy vše působí mimo místo, pocity nevysvětlitelné prázdnoty, vnitřní napětí, které neodezní ani v tichu, a právě zde se vše zesiluje, protože tato osoba vstupuje do konfliktu, který nemůže vyhrát. Pokud bude dál vyhýbat pravdě, nevolnost poroste. Pokud ji přijme, její identita se zhroutí. A to je skutečné vězení. Nejste to vy, kdo je uvězněn v minulosti. Je to tato osoba, která je uvězněna ve vlastní lži. Ale zde je to, co jste nečekali slyšet. Část z vás stále chce, aby se tato osoba změnila. Část z vás stále čeká na vysvětlení, omluvu, uznání. A to je zcela lidské. Ale je to také háček, který vás udržuje svázané. Protože dokud čekáte, zůstáváte napojeni na příběh, který by se již dávno měl rozplynout. A právě zde se situace stává nepříjemnou pro vás, protože pokud její vina již probouzí váš, bolest již nepotřebuje vnější potvrzení. A to je těžší přijmout, než se zdá, protože vás to nutí pustit něco, co jste dlouho drželi. Naději, že tato osoba konečně uvidí, co udělala. Ale nyní přichází pravda, kterou málo kdo přijímá. Někteří lidé rozpoznají způsobenou škodu teprve tehdy, kdy již není komu se omluvit. A toto uznání nepřináší vždy nápravu. Někdy přináší jen větší tíhu, protože nyní musí žít nejen s tím, co udělali, ale i s vědomím, že to pochopili příliš pozdě. A to je forma tíže, která se nedá sdílet. Forma zodpovědnosti, která nemá adresáta. A tento moment, kdy si to plně uvědomí, je momentem, kdy se vše obrátí. Protože do té doby nesli příběh, kde vy jste byli chybou, kde vy jste byli příliš, kde vy jste nebyli dostatečně dobří. A tato verze jim umožňovala pokračovat.
ale nyní se trhliny stávají příliš výraznými, než aby je mohli přehlédnout. Příliš mnoho nesrovnalostí, příliš mnoho momentů, které nelze přeinterpretovat, příliš mnoho tichých nočních okamžiků, kdy se verze, které si vyprávěli, hroutí bez dramatického varování. A tato trhlina se nyní rozrůstá, protože to, co vám udělali, nebyla izolovaná událost. Bylo to vyjádření něčeho hlubšího, vzorec, způsob navazování vztahů, neschopnost udržet pravdu ve chvíli, kdy se stává nepohodlnou. A to s časem nezmizí, hromadí se, zesiluje, stává se stále obtížnější ignorovat. A právě zde začíná být tlak nesnesitelný, protože se to již netýká jen vás. Týká se to toho, kým skutečně jsou, když je nikdo nesleduje. A tato otázka se začíná vynořovat v těch nejtižších okamžicích. Jsem osobou, za kterou se považuji, nebo osobou, jakou jsem byl vůči vám? A to destabilizuje vše, protože identita není jen to, co ukazujeme. Je to to, co nemůžeme popřít, když jsme sami. A právě zde začíná represe skutečně selhávat. Vzpomínky se vracejí s větší jasností, ale jinak než dříve. Ne s ospravedlněními, ne s výmluvami, ale s jiným emocionálním nábojem, těžším, upřímnějším, obtížněji zkreslovatelným. A to je počátek vnitřního kolapsu. Ale zde přichází obrat, který nikdo neočekává. Zatímco se tato osoba začíná konfrontovat sama se sebou, i vy se měníte. A ne způsobem, který jste si představovali. Není to jemná změna, není to romantické uzdravení. Je to vnitřní zlom, protože začínáte vidět věci, které jste dříve vidět nechtěli, spojujete body, kterým jste se dříve vyhýbali. Cítíte jasnost, která zneklidňuje více, než ulehčuje. A právě zde se situace pro vás zesiluje, protože čím více chápete, tím obtížnější je udržet starou verzi příběhu, tu verzi, kde jste byli problémem, tu verzi, kde vše záviselo na tom, co jste udělali nebo neudělali. Tato verze začíná umírat a neumírá tiše, odporuje, šeptá pochybnosti, hází selektivní vzpomínky, tlačí vás k dalšímu zpochybňování sebe sama. Ale zde je rozdíl. Nyní vás již neovládá jako dříve, protože se uvnitř vás probouzí něco jiného. Nepříjemná lucidita, pevnost, která tam dříve nebyla. Hlas, který začíná říkat, tohle nebylo spravedlivé. A tento hlas, tento malý, ale mocný hlas, je počátkem něčeho, co nelze zastavit. Pokud jste připraveni pustit, napište dnes do komentářů slovo pouštím. Ale nyní přichází nejtěžší část. Přijmout tuto pravdu znamená přijmout i něco jiného. Že jste tolerovali více, než bylo třeba. Ne proto, že jste byli slabí, ale proto, že jste byli věrní něčemu, co nebylo vzájemné. A to bolí jiným způsobem. Bolí na hrdosti, bolí na identitě, bolí na obrazu, který jste měli sami o sobě. Ale tato bolest je čistá. Není manipulovaná, není vnucená, je skutečná. A proto na druhé straně tlak stále narůstá. Již nemohou zcela uniknout, již se nemohou stejně rozptylovat, již nemohou vyhýbat určitým otázkám. A tyto otázky nepřicházejí s jednoduchými odpověďmi. Přicházejí z nepohodu, s vinou, s pocitem ztráty, který nelze napravit, protože nyní chápou něco, co dříve popírali. To, co udělali, mělo skutečné následky a ty nezmizí s časem. Stávají se tíží a tato tíž je začíná přitlačovat zevnitř. Ale zde je klíčový moment. Stále mohou volit. Stále mohou čelit nebo nadále utíkat. Jenže každá uplynulá sekunda toto rozhodnutí stěžuje. A to se chystá zlomit. Něco uvnitř nich i uvnitř vás. Protože to, co přichází, není jen jasnost. Je to pravda, kterou již nelze zjemnit. Pravda, které nelze uniknout ani po zavření očí. Nastává okamžik, kdy pravda přestane žádat svolení a jednoduše se vtrhne. Bez varování, bez jemnosti, bez prostoru pro další přetvářku. A tento okamžik již nastal. Ale zde je to, co vám nikdo neřekl. Pravda ne vždy nejdříve osvobozuje. Někdy nejdříve ničí.
Ničí příběhy, které jste si vyprávěli, abyste přežili. Ničí obraz, který jste měli o této osobě. Ničí verzi sebe sama, která přijímala méně, než si zasloužila. A to je místo, kde se vše stává nevratným, protože se již nemůžete vrátit k nevědění toho, co víte. Ale zde je ze všeho nejnepříjemnější pravda. Nikdy jste nebyli problémem. A ne jako levná útěcha, ne jako prázdná motivační fráze, ale jako realita, která pokud ji plně přijmete, mění každou vzpomínku, kterou máte. A to je děsivé, protože to znamená, že bolest, kterou jste nesli, byla vystavena na lži. Ale právě zde se situace prohlubuje ještě více. Tato osoba již nedokáže udržet svou verzi příběhu. Ne proto, že byste to řekli vy, ne proto, že by ji někdo konfrontoval, ale protože její vlastní mysl ji začala zrazovat. Mechanismy, které ji dříve chránily, ji nyní odhalují. Represe již neobsahuje, popírání již nepřesvědčuje, únik již neotupuje. A to vytváří druh tlaku, který nelze popsat jednoduchými slovy. Cítí se v těle, cítí se v tichu, cítí se v těch okamžicích, kdy vše vypadá normálně, ale něco uvnitř křičí. A právě zde se rozpadá poslední iluze. Věděli. Možná ne celou dobu, možná ne s naprostou jasností, ale na nějaké úrovni to vždy věděli. Věděli, že vám ubližují. Věděli, že překračují hranice. Věděli, že se vyhýbají něčemu, čemu měli čelit. A rozhodli se to neudělat. To je ta část, která se těžko přijímá, protože odstraňuje jakoukoliv pohodlnou výmluvu, protože boří fantazii o tom, že nevěděli, co dělají. Ale nyní přichází poslední úder. Nyní to vědí úplně a není způsob, jak to odvedět. A toto poznání nepřináší klid, přináší tíhu. Tíhu, kterou nelze sdílet. Tíhu, kterou nelze ospravedlnit. Tíhu, která se stává stálým společníkem. A právě zde se příběh obrátí. Zatímco jste vy byli uvězněni v pochybnostech, oni utíkali. Ale nyní vy vycházíte ven a oni vstupují. Vstupují do prostoru, kde není dostatek rozptýlení, kde žádné narativy neudrží iluzi, kde žádné alternativní verze neutiší vědomí toho, co udělali. A to je jejich konfrontace. Ne s vámi, ale sami se sebou. A právě zde se stává jasným něco, co dříve vypadalo jako nepochopitelné. Uzavření, které jste hledali, nepřijde od nich, protože jejich proces není navržen tak, aby vám přinesl klid. Je navržen tak, aby je konfrontoval s jejich vlastní pravdou. A to nevždy zahrnuje nápravu, nevždy zahrnuje omluvy, nevždy zahrnuje vnější spravedlnost. Ale zde je to, co mění vše. Vy to již nepotřebujete. A ne proto, že byste si to nezasloužili, ale protože konečně vidíte něco, co jste dříve vidět nemohli. Vidíte vzorec, vidíte zkreslení, vidíte manipulaci, vidíte projekci a co je nejdůležitější, vidíte sebe mimo to vše. A to je moc. Ne povrchní moc, ne moc vítěze, ale moc toho, kdo přestane participovat v příběhu, který ho zmenšuje. Ale nyní přichází poslední nepohoda. Pustit tento příběh znamená pustit i tuto osobu. Ne její idealizovanou verzi, ne příslib, který jste si představovali, ale realitu toho, kým byla. A to bolí tichým způsobem, protože není žádné drama, žádné dokonalé uzavření, jen jasnost. A jasnost řeže, ale také osvobozuje. Mezitím tato osoba zůstává s něčím, co vám nemůže předat. Pozdním pochopením, vinou, kterou již nelze skrýt, verzí událostí, která je nyní upřímná, ale přichází příliš pozdě. A to je její úděl, ne váš. Nikdy nebyl váš. A právě zde vše konečně zapadne na místo. Nebyli jste obtížní, nebyli jste nedostateční, nebyli jste příliš. Byli jste někdo, kdo čelil osobě, která nedokázala unést vlastní pravdu a místo, aby jí čelila, udělala z vás problém? Ale již ne. Již se nemůžete vrátit na to místo. Již se nemůžete zmenšovat, abyste zapadli do lži. Již nemůžete přehlížet to, co nyní vidíte s brutální jasností. Chcete-li tento cyklus konečně uzavřít, napište níže do komentářů slovo svobodný. A to je skutečný konec. Ne konec příběhu, ne konec iluze, ale konec ve smyslu poznání, které mění vše navždy.
Nepřišli jste o někoho, kdo stál za to.